Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady minihru Piggy. A doporučila mi to teda jedna holčina, co tak vím. A je to něco jako na způsob, kde nemáme utíct z baráku, nebo tady, tak dáme barák. Máte tady dvě lokace a máme prostě utíct. Jsou tam udělané jako puzzle, něco takového. Hledáte tam klíče, jo. Klíče. Klíče, prkna, všechno možný. Klíče, prkna, zatím jsme to nikdy nedohráli, hráli jsme to dvakrát. A Benda dvakrát z toho hned umřel. Nech tě bejt. No, jinak tady na začátku si vybíráte mapy dvě, pak jestli chcete ten, kdo bude vlastně ten Piggy, který bude chytat, tak jestli bude hráč nebo počítač. A nebo to může být nebo hráč oboje. I počítač, ne, jedno, už je v podstatě bude to domní. Vždycky hráče. Sice jo, máme o jednoho míň, ale co když ten bod bude těžší? Právě, toho se trošičku aký bojím. Jo, nejseš Piggy žena. Ne. Dobrý. Celkem štěstí zatím máme. Jinak tady něco vám říkají. To nás nezajímá, víte o tom, že já to nečtu. A jsme v malý místnůstce. Samozřejmě vyjdem a Piggy se za chvilku spawne. Ano. Jinak nahoru nemůže mít, protože tam je to ještě zavřený. Já už jsem dole. Já jsem taky dole. Získal jsem akorát nějaký červený výdel. Červený klíče jsem dostal. Jo, taky měj. Vůbec nevím, o co go. Já jsem teďka na zahrádce. A taky něco tady mám. Co s těma klíče? Prkno! Máš prkno? Takže tak můžu nahoru. Jo, dej to nahoru. Prase se zbudila, pozor. Jo. A já tamhle jsem kouknout ven, jestli teda něco s tím. Bacha, možná ti tam půjde. Nevím, co s těma klíčema. No, klíčema, takový, ne že klíče. No tak hele, uvidíš. Tady mám něco jiného. Blank. Hlavně, hlavně se nezabíjejte. Mám oranžový klíč. Jo, super, já mám to prklo. Mám fialový klíč. O, paráda. Je, prase jde za mnou. A fialový klíč jsem teda ještě neviděla. Maky, ono za mnou. Tak hlavně neumři. Já zavírám přímo před ok, sem nemůžem, nahoře zase potřebujem něco vypnout. Někdo umřel. Něco vypnout a fialový klíč absolutně nevím, kam mám dát. A oranžovej nevíš? Oranžovej? Taky ne. Pozor, Maky, dole bylo někde prase. Jo, já vím, viděla jsem jí. Tady je zelený klíč. Zelený? A je blbý, že musíte mít jenom jeden klíč u sebe. No, vlastně jenom jeden item, jenom jeden předmět můžete mít. Jo, jenom jeden předmět, to je to úplně na prd. Jo, vidím to, jak to musíš vypnout, no. Tady je zelený, zelený klíč. To je pěkně na prd teda. Tohoto červený já teda nevypnu. A kam se dostanu? Ty vole, ona je tady zabíjí úplně. No pozor, ona tady dává všude ty pasti, to je pěkně na prd. Na pasti? Tady jsou nějaký pasti? Takový ty medvědí, na ty medvědí nohy, víš co? Aha. Jak tam do toho vleze ten medvěd a jsi v řiti. Já bych ráda jako, a jo, vidím, do těch dveří to dává. Tak to právě, je pěkně nefér. Právě, když projdeš, tak jsi mrtvá. A ona je dole. Jo. Jo, tamhle, vidím, už jde nahoru. Já se teďko schovávám, ale já nevím, kde mám prostě Dobrý, ona tam dá tu past. Já jsem dole. A já si vezmu ten zelený klíč schválně, jo. Já chci vidět. Pozor, ona jde po mně. Tady je past. Zelený klíč je dole. No já mám zelený, tečko. Pod dolu. Jdu se tam dostat. Kuchyň, ano, obývák a tady. Jdu. Tady. Mám to, otevřeno, červený. Červený klíč. Kam s červeným? Absolutně nevím. Já mám furt ten fia. Maky, pozor. Já nemůžu chodit. Dobrý. Hele, tady ještě něco. Můžem dolů. Tady je oranžová, oranžový klíč je tady, pro oranžovej, ten je nahoře, to vím, tady potřebujeme kladívko. Takže jo, já jdu pro to, pozor, prase. Dobrý, nezabila mě, jde tam za váma, já jdu pro to. Ne, jde nahoru. No tak, nech mě bejt. Jde nahoru. To je špatný. Já chci už někam strčit ten fialový klíč. Chápu. Dobrý, já jsem jí ochcel. Jo. Já teďko vezmu teda ten oranžovej. Aha. Místo toho zelenýho, nevím kde ten kde to je. Ne, ale to ti neřeknu. Ty vůbec nevyznám lidi, to je úplně šílený. Jo, ona jde nahoru, co? Jo, je nahoře. A kam jdeš ty? Jo, ty jdeš pro ten klíč.
Mám ho. Máš ho? Super, tak pojď dolů. Tak, oranžovej, děkuji. Koukám, ale nevidím. Já jsem v té pasti, jsem v pasti, Maki. Jsem v pasti. Ona za chvilku zmizí. Dobrý. Ne, ona mě zabila. Ne. Já ho zabiju. Protože já jsem vlastně vlezl do pasti, zase že? Tam byly všude ty pasti podělaný. Máš ten klíč oranžovej nahoře. Už tam běžím. Tady běž tu, no, no, tam jsem. Tady a tady do rohu, no. Tady jsem umřel. Možná ta váva toho vzala. Ty šo, jsou ty pasty tepe na prd. Máš mi pozor. Tady nemáš kam utéct. Jo, vidím. Jak jsi zavřela. No, já si. Hele, váva je taky v tom. Další kluk je mrtvej, už jste jenom dvě. Prosím, dvě že máš ten klíč. Ono je prostě napad. Že máš ten klíč. Tohle je pěkně napad, ty kráso. Drámo, viď? Jo. Zelený klíč nepotřebujem, viď? Ten už ne. Já nevím, kdyby se aspoň se tady dalo někam schovat, jako třeba do skříně, nebo tak. Modrý. To jako jo, no. Taky nemám. Co je tohle? To je ten červený, no ty šouby, nebo co to je, víš? Tak to se, jak jsem říkal na začátku, že mám. Když to nejde ani sebrat. To potom můžeš sebrat, ale nevím, k čemu to je. Aha. No já vidím jako, že to nemá cenu a že se nechám zabít asi. Až tak? No asi jo. Jako co si budem jako... Jako je vidět, že ta holka to asi hraje. Se koukám jako kdo ještě, má ta holka dole, no. Ona má červený klíč místo oranžovýho, no. Nevím, ten, podle mě je možný, že se ten klíč jde spavnul. Ale nevím, možný to je asi, no i když to by byla kravina, to pak nemůžeš prostě to, ale já nic teda nemůžu najít. Prase! Jdu nahoru. Hmm. Možná uší nebude, picla. Nebude, no, jo, je po ní. Uší picla. Ten klíč nebude Maki nahoře. Už se jdu podívat. Jsem úplně nahoře, tady nic. Třeba červený klíč a tady taky tak. Nic. Tak se nechám zabít. Hmm. Jako asi jo. Sebevražda. Jo, takhle, Maki zelčí zabila tím, že spadne dolů. No, jak je to rychlejší, než aby tě našla, že jo? Jo, to jo. Jinak jdem teda dát novou hru, dám ještě jednu. A doufám, že ty už nechcípneš. Tak pardon, že tam mě najednou chytila do pasti, do dvou zrovna. To není její problém, to je tvůj problém, že seš nemehlo. Jasně, no, tak jsem neměl kudy utéct. Jasný, hele, tak zkusíme dát do toho bota. Můžem. Zkusíme to, ale myslím si, že to třeba nevíde, ale zkusíme to. Třeba právě ten bot bude jako jednodušší, no. Jo. Možná. A dáme... Hej, dáme teďka zase to druhý. Dobře. Jo, to jsme, aby jsme měli na obou dvou výhrých, jak u mě, tak i u Mendy. To stejné. Sice v jiném pořadí, ale to stejné. No. Jo. Jiný jako hráč nám chybí. To je taková policejní stanice, tam vím, že máte i pistoli. Jo, tu jsme tam našli. A pak Menda umřel. Dáme bota. Bot. Vážně hlasuje jenom já? A Venda? Já jsem napsal, dejte bota, už to je čtyřikrát, to je super. Dobrý, to jsou 4 z 5. Tak aspoň máme, že jo, hráč navíc. Sice nám jeden chybí, takže to vyjde na stejno. Jo. Ale uvidíme, jestli ten bot bude jednodušší nebo těžší. Právě. Je zase kecání. Teďka čum na ten rozhlas. Je pěkně nechutnej. No čuč na to. Jo, vidím tu plíseň ten, tvojí. To je prostě jak... Mech. Už jen co mě napadlo. Jak mech to vypadá. Jo. A nic jdem běhat. Tak, běhat. Yeah. Co? Tady jsem nebyla v téhle místnosti. Já už mám tady červený dveře. Ká, já jsem bídelně. Tady jsou modrý dveře. Můžu se tady schovat? Nemůžu, sakra. Tamhle jsou oranžový. Modrý dveře. Hele, modrých dveří tady je hodně. Tady... Máva umřela jenom kvůli tomu, že vlezla do... Mám nějaký... kladívko. Jo, no, váva umřela kvůli tomu, že vlezla do... Co to je? Hele, tady jsou náboje. Řeky. Jo. Mám prkno. Já mám kladívko. Je červený klíč, ale ten jsem tady ještě je neměl. Zelený klíč. Kam s tím prknem? Zelený klíč je i tamhle.
Nebo tam, jo, tam jsou dveře zelený. Jo, a já říkám si, kam s tím prknem. Jo, to už nevím, kde máš to zelený klíč? Je tady Piggy. Maki. Tak jo, já otevřu ty zelený dveře. Jo, pozor, jde za mnou a už jednou klukáky zabila. Já vezmu to kladívko, jo? Jo, otevřela jsem dveře a mám zlatý klíč a... Ne, Mak... Umřel. Ten bot je těžší. Maki. Jo? Jo. Už jde za mnou. Ten jde instantně za tebou, ten to, jako tomu je jedno. Jo, tady potřebuju kladívko, no víš, ty tak ho seberu. Tomu je to úplně jedno, ten jde prostě instantně za tebou. Ok. Ten bot je fakt těžší. Dobře. Příště bota dávat lidi nebudem. Jo. Protože to fakt jako ne. Já chci kladívko, tady je kladívko. No, no, vidíš. Tak jo, je těším. To je prostě taky to, že se na tebe zaměří a jde jenom za tebou. Jasný. Kdo ještě žije, tahle holka? Jo, jenom jedna holka, jo. Tak to stihneme ještě jednou hru. Jo. A dáme hráče, takže chvilku asi počkáme. Ok lidi, máme tady teda další hru. A dáme asi opět tu stanici, asi je jednodušší, ale teďka dáme určitě toho hráče, protože ten bot je fakt těžký. Takže tak asi. Jo. Jo. Tak šup, jedu, trvá to. Hrozně to dlouhý načítání, víš? Jo, strašně dlouhý. Nebo načítání, jakoby jak se to dlouho dělá. Strašně dlouhé to je. Ale tak, teďka už víme. Nevíme. Vím, kde je kladívko, teda pokud se to nemění. Ne, doufejme, že ne. A vím, kde je zelený klíč. Já vím, kde je prkno. Tak super. Ale nevím, kam to prkno se dává. Jo, tak teď už je ti to jedno, kam se dává. Je no, koukám. Bude stranda. Dobře. Prej, Adam, ne. Je to v Kelly. Ne, to bude šikana. Tak se dohodneme, jo. Že to chceme vyhrát, Vendo, takže nás necháš, jo? Dobře. O, oh. Já jsem holka. No vždyť jo? No. Všichni mají holku. Na začátku. To je hustý. Tak jo. Já to čekám. Dobře. Já tady běhám. Jako ta vocásnice. Ne, dobrý. Zrovna jsem běžela, kam jsem nechtěla, ale dobře. Kdy už se zbudím? Za chvilku bych řekla. A. A vidíš, už tam dobrý seš. Den. Je, holka první. Tak mám první věci. Teda první zabití. Ok. Mám prkno. Kam patří prkno? Vůbec nevím. Ale ahoj Maki. Ne, ono je to tam zamčený. Maki. Tam nejdu. Tady patří, na druhou stranu. No to vím taky. Už tam nejdu. Proč tam nejdeš? Už tam nejdu. A proč ne? No už tam nejdu. Jak jakože ne? Kladivo mi zmizelo. Co? No co? Kladivo mi zmizelo. A, Savitar! On mě, cože? On mě fakt stanu. Jo, ale kde je ten červený klíč tady? No jo, tak si vem ten červený klíč, jo. Teďka hovno udělám. Prober se. Takový to já se tady asi můžu jako sednout na prdel a čekat, protože ty kluci jsou nějaký jako rychlí. Ahoj, Maki. Ahoj, do prdela. Já jsem ti, a tě ani nemusím zabít. Já jenom ke mně přijdeš. Jo, jenom k tobě přijdu a seš mrtvá. A nevadím. Hej, to by mě vůbec nenapadlo, že to jako teda funguje, že ani nemusím nic. Já jsem myslel, že budu jenom za tebou, budu na tebe koukat, víš. Jasně, jak já si zatím udělám fotku Wendy, takže by ses mohl jako zastavit. To červený oko. Se jaký udělám fotku. Jo, dobrý. Ale tak aspoň jsme si udělali, že fotku prasete, sice... Ježiš. A on se netrafil. Jo, on má tu zbraň. No, TP na prd. Jo, tak. Takže už to s ním hrát nebudeme, jo, oni jsou moc dobrý. Mhm. Ale aspoň víme teda, jakože co a jak. Že to jde vlastně, že když tě střelej, tak se zmrazíš na 20 sekund. No, aspoň to víme. Jo, přesně jo. Tak. Ale hustý, že ty vlastně potom zelený můžeš taky jezdit. Jo, já můžu, mi to nic neudělá. Hustý. Ok. Tam dal past. Jo. Jsem tě viděla.
A z tohle je strašně blbý, že fakt nemůžeš to přeskakovat a musíš vždycky jenom po těch schodech. A další mrtvá. Jo, zabil za dobře ty. Ještě chvilku na tebe budem koukat. Je to zajímavý, co si budem. A možná si to určitě s Vendou ještě zahrajem někdy. Jindy. Jo. Tady dám dvě pasti. Dvě pasti prostě pro jistotu. Přesně tak. Odsud už nevyleze. Ale Adame, dobrý den. Vrať se. Tak už ne. Tě obejde, že jo? Dej budem chodit do kolečka furt, to jde i tak stejně úplně na prd. Ok. Dej ty dva kluci tady furt budou blbnout. Je, ahoj Vávo. Vávo. Asi ji zabiješ možná teďka. Uvidíme, až Vena teďka zabije Vávu, tak to asi ukočíme lidi. Kdo, ahoj. Jo. Ok, tady to ukončíme. Ukázka je fajn, určitě si to s Vendou zahrajeme i mimo kameru, protože na to musíme přijít, že jo? Jo. Uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Ano, čus.